Brno! Brno, Praha, Brno. Nedrží domů. Hezky, že? To tam nemáte v Praze, že? Toto. Tam je hezky. Jsem ti říkal, že tady jsi v Brně. To není. To je jiná Amerika, tohleto. Čumale. Tak jednu fotku, veď já si jdem na Lidko. Běž si umýt nohy z toho. Běž si umýt nohy, že máš špinavý. Já už se neskytuju. Tomu děláš fotku, jo? Fotku? No, si to jdem na Lidko. 150 korun jedna fotka. Jo, tak já si zaplatím. Já dobře pak napíšu můj druhý domov. Brno, Praha, Brno, Brno, Praha. A s těma igelitkama tě fotit ale nebudu. Musím regionálně, že teda fakt fotit nebudeš. To někam zahoď. To někam jební do koša. Dobře je to to. Ke mně, jo? Dej to sem, prosím. Podívej se, chudáček má. No, já jsem ti říkal, že ti to vezmu, ne, nedám ti to. No, No, tak pozdrav, já to vypnu, pozdrav, pěkně, čau a ahoj, pusu. A ukaž prsa ještě.